Ahoj, lampa opět svítí, což znamená, že je tu další případ, který dávno zavál čas. Abychom si dokázali lépe představit místo, kde se odehrál, bude zapotřebí ponořit se hlouběji do minulosti a stručně načrtnout historii tohoto ostrova, který dostal poněkud výsměšné jméno Smatinous. Tahle pro mnohé možná nezáživná pasáž bude trvat přibližně čtyři minuty, takže ji můžete směle přeskočit. A teď už vzhůru do dnešního vyprávění. Z ptačí perspektivy je mořské pobřeží státu New Hampshire sotva viditelnou skvrnou na pobřeží Nové Anglie. Na délku bychom vzdušnou čarou naměřili pouhých 30 kilometrů, zatímco jeho severní soused, stát Maine, se může pišnit pobřežím o délce 5600 kilometrů. Právě v těchto vodách se rozkládá osamělé souostroví, zvané Isles of Shoals, neboli Mělčinové ostrovy zatímco čtyři z nich, nazvané Lanjing, Star, CV a White, spadají dle hranice pod stát New Hampshire, zbývajících pět, tedy Cedar, Malaga, Appledore, Duck a Smatinous, patří k více než třem tisícům ostrovů, lemujících dlouhé rozeklané pobřeží státu Maine. Nejstarší osídlení ostrova Smatinous který se rozkládá na 27 akrech a jeho nejvyšší bod se nalézá pouhých 9 metrů nad mořem, bývá datováno do období 4000 let před naším letopočtem. Původní obyvatelé Ameriky tedy pádlovali v těchto vodách na svých kánojích, vyřezaných z dutých kmenů či březové kůry, ještě dávno předtím, než egyptiané začali stavět první pyramidy. Lovili zde ryby celá tisíciletí, což alespoň částečně dokládají kusé záznamy jejich potomků vabanaků a nálezy z archeologických vykopávek, které probíhaly po celém pobřeží. Tento výzkum, vedený profesorem Nathanem Hamiltonem, zde roku 2008 odhalil mnohé poklady v podobě pravěké keramiky, spálených či kalcinovaných rybích kostí, hrotů indiánských šípů a dalších kamenných nástrojů. Tyto nálezy také dokazují, že Evropané začaly do těchto vod houfně připlouvat zhruba od počátku 17. století tedy v době, kdy se v této oblasti původní obyvatelé již nevyskytovali o čemž svědčí písemné záznamy britských průzkumníků. Britští rybáři zpočátku lovili na Mělčinových ostrovech sezóně. V době největšího rozkvětu tak pracovalo na tomto souostroví až 600 mužů, kteří se živili výhradně rybolovem. Ačkoliv by se na první pohled mohlo zdát, že se daleká cesta za úlovkem nemohla Britům finančně vyplatit, ve skutečnosti si zde mohli rybáři díky masivnímu úlovku vydělat až trojnásobek svého obvyklého ročního platu. V té době vlastnila Smatinous, stejně jako tři další ostrovy, rodina Heiliových která zde vybudovala malou osadu tvořenou několika domy a budovou nazvanou Mid Ocean House, tedy vůbec prvním veřejným ubytovacím zařízením na Mělčinových ostrovech. Cestovní ruch se zde však naplno rozvinul až ve 30. letech, kdy ostrov zakoupil od Haleyových muž jménem Thomas Layton, který na počátku 40. let začal v Mid Ocean House provozovat letní hotel pro turisty. V dobách své největší slávy prý dokázal pojmout až čtyřistovky hostů, které obsluhovalo na sto zaměstnanců. Toto šťastné období ale nemělo mít příliš dlouhého trvání, a během občanské války klesl počet tamních obyvatel téměř na nulu. Lejten se nakonec rozhodl i se svou rodinou trvale přesídlit na prostornější a větší potenciál skýtající ostrov Appledore a v 70. letech, tedy v době našeho případu, byl tedy hotel již opuštěn, vydán na milost a nemilost povětrnostním vlivům, stejně jako ostatní domy a rybářské chatrče na ostrově Smatinous. Jedinou budovou, která zůstala na ostrově Smatinous obydlena, se tak roku 1868 stal takzvaný Červený dům, který si od nových synů Oskara a Sedrika pronajali manželé Hontvetovi, kteří se do států přistěhovali z Norska. Zatímco John Hontvet vyplouval každé ráno za úsvitu na svém škuneru Clara Bella k osvědčeným rybářským místům, aby se odpoledne vypravil s tučným úlovkem na trh do nedalekého Portsmasu, Doma na něj čekala s večeří jeho žena Maren. Byla to právě ona, kdo vnášel do jednoduchého stavení na skalnatém strohém ostrově atmosféru domova svou zálibou v kreativních dekoracích, pestrých barvách a rostlinách, jež zdobili každý okenní parapet v domě. Udržovaný červený dům tak působil vedle opuštěných rybářských chatrčí a skladišť pravdě kontrastně. Ačkoliv byla tato světlovlasá žena velmi drobná a štíhlá, její křehká konstituce nikterak neprozrazovala vnitřní sílu a odolnost již se vyznačovala. Přesto i Maren častokrát přepadl stesk po domově a pocit osamění. Obzvláště ve chvílích, kdy se John zdržel při nákupu návnat ve městě a nestihl se za světla vrátit domů. Tehdy byl jediným jejím společníkem malý pes jménem Rinč. Který rozjařeně pobíhal po holých skaliskách a proplétal se mezi nízkými keři divokých růží a bobkovišní. Není divu, že ostatní ostrované chovali k manželům Hontvetovým patřičný respekt. Byli ostatně jediní, kteří se odhodlali žít takto odloučeně, a obdiv vzbuzovala i Johnova neúnavná povaha a pracovitost, díky nímž dokázal poměrně záhy vydělat slušnou částku peněz která manželům zajistila na smatinou spohodlný život. Přímo úměrně s tím, jak se Johnův obchod s rybami úspěšně rozrůstal, rostl také počet obyvatel v domácnosti Hontvetových. Počátkem roku 1873 tak trvalé obývalo dům celkem šest osob. Kromě manželů to byl Johnův bratr Matthew a Marenina sestra Karen a bratr Evan s manželkou Annette, kteří rovněž přicestovali z Norska. Zatímco muži trávili většinu času na moři, ženy se staraly o domácnost a dny utěšeně ubíhaly. Zima byla toho roku obzvláště tuhá, přesto se počátkem března zdálo, že se jaro začíná pomalu ale jistě probouzet. Když 5. března vyplouvali John, Matthew a Evan na moře, na klidnou vodní hladinu dokonce dopadly první nesmělé sluneční paprsky, přestože půda byla na stinných místech stále ještě pokryta silnou vrstvou zledovatělého sněhu. Muži napěli vlečné sítě na rozpěrné desky s tím, že úlovek prodají ještě téhož dne v Portsmasu, kde rovněž nakoupí návnady, které by měly do města dorazit raním vlakem z Bostonu. Vítr byl příznivý a vanul směrem k pevnině. Dohodli se proto, že se toho dne již nebudou vracet jako obvykle domů na oběd, ale poplují rovnou do přístavu a na ostrov se vrátí později večer. Když je ve své bárce míjel jeden z rybářů ze sousedního ostrova, požádal jej John Hontvet, zda by mohl tuto změnu oznámit ženám na Smatinous, aby na ně zbytečně nečekali. Ve chvíli, kdy byla zpráva doručena, měla však ještě Maren oběd pro celou rodinu takřka hotový. Ženy se proto smluvily, že jej budou průběžně ohřívat, dokud se ostatní nevrátí. Jenže čas plynul, slunce se začalo zvolna ztrácet za obzorem a Johnova loď se neobjevila. Kolem desáté večer se ženy v tichosti navečeřely a rezignované se převlékly do nočního prádla. Pokud se muští vrátí později, mají smůlu. Jídlo si budou muset ohřát sami. Maren připravila své sestře provizorní lůžko, tvořené dvěma židlemi a matrací v kuchyni, kde bylo tou dobou tepleji než v místnostech v patře a sama s Anet se pak uložila do přilehlé ložnice v přízemí. Přestože zámek na vchodových dveřích byl již od léta rozbitý, ženy uléhaly beze strachu kdo by se mohl objevit uprostřed noci na odlehlém malém ostrůvku. Od chvíle, kdy pohasla poslední světla v oknech červeného domu, uplynuly zhruba dvě hodiny, když Keren probudil tlumený příštěkot. V zápětí pochopila, co Rinže podráždilo. Přímo vedle jejího lůžka stála postava, jejíž silueta se zřetelně rýsovala proti oknu, jímž dovnitř dopadal měsíční svit. To si ty, Johne? zeptala se spánkem zmalátnělá žena. Dotyčný však neodpověděl. To už se ve vedlejší místnosti probudila také Maren, která na sestru zavolala, jestli je vše v pořádku. John mě viděsil, odvětila Karen, kterou začal znovu přemáhat spánek. V tom okamžiku však za tmy přišla rána. Z kuchyně se ozval tupý úder, následovaný kareniným výkřikem. V ten moment byla Maren Hontvetová zcela bdělá. Vyskočila z postele a rozeběhla se ke dveřím do kuchyně. Lomcovala však jimi marně. Zdálo se, že jsou něčím zajištěné zvenčí. Karen stále křičela, když jí útočník zasadil do hlavy další úder těžkým tupým předmětem, až se z matrace překulila na zem. Cítila, jak se jí po čele a tvářích řine teplá krev, když se na všech čtyřech pokoušela zalézt pod stůl, tedy jediné možné místo, kde se v tu chvíli mohla ukrýt. Slyšela, jak na zem, co si s rachotem dopadlo a zvuk tříštěného skla. Někdo schodil nástěné hodiny nad krbem. V tu chvíli se prý to, co dosud blokovalo dveře vedoucí do ložnice, náhle uvolnilo, protože se rozletěli do kořán a umožnili Maren dostat se konečně do kuchyně k naříkající sestře. V měsíčním světle spatřila temnou siluetu jakého si muže, jak drží nad hlavou v napřažených pažích kuchyňskou židli a chystá se udeřit. Rychle si všimla, že se Karen krčí pod stolem. Natáhla k ní proto ruku a než ji muž stihl svou provizorní zbraní zasáhnout, rychle k sobě sestru přitáhla. Když ji před sebou tlačila do otevřených dveří ložnice, ucítila prudký úder židlí dozad, Přesto se jí nějakým zázrakem podařilo dveře za sebou zavřít. Hrůzou skamenělá Anet Christensenová mezi tím stála zcela paralizovaná v rohu místnosti. Neschopná slova sledovala, jak se její švagrová pokouší zapřít dveře proti neznámému maniakovi, který se nyní pokoušel surově vlámat dovnitř. Zdálo se, že v tu chvíli byla Maren jedinou osobou v domě, která ještě dokázala racionálně uvažovat přiměla spola omráčenou Karen, aby se s její pomocí pokusila udržet dveře zamčené, zatímco Anet dostala za úkol vytáhnout těžkou zatuhlou okenici. Jakmile bylo okno otevřené a dovnitř zavanul studený noční vzduch, zakřičela Maren, uteč Anet, vezmi si honem něco na sebe a utíkej, schovej se. Její slova ale doléhala k uším mladé švagrové, jako by z velké dálky. Anet v sobě sice dokázala vykřesat poslední zbytky duševních sil a vylézt do březnové noci. Stále ale zůstávala přitisknutá ke zdi a odmítala se od domu vzdálit. Maren zoufale křičela, aby utíkala, když se dveře jejich ložnice znovu otřásly ve veřejích pod dalším náporem vetřelcova útoku. Zatímco se jí chladný noční vzduch zakusoval do obnažených částí těla, odvětila Anet třesoucím se hlasem, že utéct nedokáže. Maren ji tedy prosila, aby alespoň začala hlasitě křičet a přivolala pomoc. Jenže ani toho nebyla otřesená mladá žena schopná. Celá zmatená nevěděla, koho by měla přivolat, kam by měla utíkat a kde by se měla ukrýt. Byli na ostrově docela sami a vše, co se dosud stalo, jí připadalo jen jako ohavná noční můra vykřikla až v okamžiku, kdy se ze stínu vchodových dveří oddělila temná postava. Útočník dobře slyšel zvuk otevíraného okna i to, jak čísi nohy dopadly do sněhu. Rozhodl se tedy vzdát své pokusy dostat se do ložnice, vyběhl ven a rychle se k Anet blížil. Slyšela, jak na ní švagrová otevřeným oknem křičí, aby pro boha utíkala. Jak tak stála ochromená chladem i strachy, pouze v noční košili a s bosýma nohama zabořenýma ve sněhu nebyla schopna pohybu. Když už se chystala vykročit, přikovalo ji na místě nečekané zjištění. V okamžiku, kdy tvář toho muže osvítila bledá měsíční záře, uvědomila si žena, že jej dobře zná. Několikrát vykřikla jeho jméno a natáhla proti němu paže v obraném gestu, nebylo jí to však nic platné. Muž se rychle natáhl ke kopce dřeva, vyskládaného podél zdi. Nebylo to však poleno, které pevně uchopil do rukou, nýbrž to půrko sekery. Maren, která stála za oknem, se tak nyní stala nechtěným světkem hrůzného výjevu. Po prvním úderu, kdy ocelové ostří proniklo lepkou, se Anec zhroutila k zemi. Útočník přesto pokračoval zdvihal nástroj vysoko nad hlavu a znovu jim máchal v neúnavném tempu, snad aby si byl jist, že jim ze své oběti definitivně vypudil i poslední zbytky života. Když Maren pochopila, že Anet již není pomoci, ve snaze zachovat chladnou hlavu se vrhla k posteli, u níž klečela zhroucená Karen s hlavou opřenou o matraci. Nezdálo se však, že se struvní má. Ať Maren žadonila sebe víc, cloumala jí a smíkala, jedinou odpovědí omráčené ženy bylo, že je příliš unavená a nemůže vstát. V tu chvíli si Maren uvědomila, že je sestřino zranění vážnější, než si byla ochotna připustit, a že bude muset jednat sama. V tu chvíli se zvenčí ozval zvuk, bod bořících se do těžkého vlhkého sněhu. Útočník se po úspěšně vykonané práci vracel zpět do domu. Ač to bylo to poslední, co by si přála udělat, pochopila Maren Hontvetová, že má-li tuto noc přežít, nemůže nadále zůstávat v domě. Byť to znamenalo opustit Karen a nechat jí zde na pospas vrahovi. Spěšně vytáhla z truhly tu nejteplejší sukni a v okamžiku, kdy zaslechla, že muž otevírá vchodové dveře, Vyskočila oknem a brodila se zakrváceným sněhem kolem bezvládného těla své švagrové směrem k přístavnímu molu. Tehdy se k ní přidal také Rinč, který musel mezi tím vyběhnout otevřenými dveřmi ven. Zřejmě nechápal, k čemu zde právě došlo. Vždyť i on toho nočního návštěvníka velmi dobře znal a neočekával od něj tudíž nic zlého. Jediná marenina naděje nyní spočívala v tom, že v zátoce objeví útočníků v člun, jímž se na ostrov musel dopravit, a pokusí se v něm odplout na sousední ostrov pro pomoc. Žádná loď zde však nekotvila. Zoufalá žena propadla panice. Chodidla měla již celá rozedřená, jak utíkala bosky po kamenité cestě a nevěděla, kam se uchýlit. Napadlo ji schovat se do sklepa prázdného domu Heiliových, který sousedil s jejich červeným domem. Okamžitě si však uvědomila, že právě na tomto místě by ji útočník hledal jako první. Místo toho se rozeběhla podél břehu na vzdálenou stranu ostrova. Mezitím se muži konečně podařilo dostat do ložnice, kde stále ležela Karen, omráčená předchozími údery do hlavy. K smrti vyděšená žena se pokusila dostat k oknu, neměla však dost sil vyhoupnout se na parapet. Muž se divoce rozmáchl sekerou. První ranou zasáhl ženu do hlavy, druhá však byla tak prudká a zběsilá, že se mu podařilo pouze rozštípnout okení rám a zlomit při to půrko. Když si uvědomil, že je vražedná zbraní již dále nepoužitelná, jal se skoncovat se svou obětí jiným způsobem. Z kapsy vytáhl velký kapesník, ovinul jej karen kolem krku a škrtil tak dlouho, dokud se bez dechu nesesula k zemi. Maren, která se v tu chvíli plížila z druhé strany domu, ještě stačila zdáli zaslechnout několik sestřených výkřiků a vzliků. Zvuk, který se jí na věky zapsal do zmučené mysly. Celá roztřesená se dopotácela až na břeh neobydleného jihovýchodního cípu ostrova. K rozeklaným skalám a velkým kamenům mezi nimiž, jak doufala, by mohla nalézt bezpečný úkryt. Zatím stále nic nenasvědčovalo tomu, že by jim už pronásledoval. Protáhla se tedy škvírou do úzkého prostoru mezi dvěma balvany omývanými z jedné strany mořem, kde se schoulila s malým rinžem v náručí a pevně si jej přitiskla k hrudi, s úpěnlivým přáním, aby ani jednou nezaštěkal a nepřitáhl tak vrahovu pozornost. Byla to dlouhá bezesná noc. S každým zvukem či zapraskáním, které k ní proniklo skrze hlasité šumění morských vln, očekávala Maren Hontvetová nevyhnutelný konec, který však stále nepřicházel. Když obloha začala šednout nadcházejícím svítáním, teprve tehdy si dovolila doufat, že je ta příšerná noční můra u konce. Nad ostrovem Smatinous se prostíralo ticho a nic nenasvědčovalo tomu, že by se zde, kromě Maren, nalézala ještě nějaká jiná lidská bytost. Přesto se odvážila opustit svůj úkryt až kolem sedmé hodiny raní. Věděla, že na vzdálenějším cípu sousedního ostrova Sedr právě probíhá výstavba nového hotelu Oušenik a domnívala se, že by zde dělníci mohli tou dobou již začít pracovat. V potvrzení této domněnky dolehly k jejím uším v chladném raním vánku vzdálené údery kladiva. Rozhodla se proto dát znamení právě těmto dělníkům. Celá stuhlá, po noci strávené v nepohodlné poloze ve studeném úkrytu, se dopotácela až na skalnatý břeh, avšak přestože křičela z plných plic, a mávala nad hlavou svou sukní, pro muže pracující na stavbě byla jen několik set metrů vzdálenou postavičkou, jejíž signál nedokázali správně dešifrovat. Na místo pomoci se tak Maren dostalo pouze přátelského zamávání od několika tesařů. Ačkoliv se zprvu zdálo, že i tento den přinese příslip jara v podobě hřejivých slunečních paprsků, jasná obloha se rychle zatáhla a začalo hustě sněžit. Zcela promočená a promrzlá se proto Maren s vypětím všech sil vypravila na opačnou stranu ostrova k Hejliho vlnolamu spojujícímu s Matinou s maličkým neobydleným ostrovem Malaga, z jehož severní strany bylo možno dohlédnout na přibližně 300 metrů vzdálený ostrov Epldor, kde žili Leitnovi a Ingebrecenovi se svými zaměstnanci. Byli to právě dva Ingebrecenovi chlapci, kteří si tou dobou hráli před domem a jejichž pozornost se podařilo Maren Hontvetové upoutat. Rybář, jehož zburcovali děti, okamžitě připlul své sousedce na pomoc. Jak později uvedl, se znal, že Maren je ve velmi špatném stavu. Noční košily měla potřísněnou krví, byla vyčerpaná, podchlazená a evidentně v těžkém šoku. Muž se ji snažil přimět k pohybu, zjistil však, že má nohy úplně stuhlé. Do svého člunu tedy odnesl vzlikající pro ženu v náručí, odvezl ji do svého domu a předal do manželčiny péče. Maren zprvu hovořila nesouvisle. Neustále vykřikovala dokola jedno a totéž jméno. Co se v noci na ostrově s Matinou zpřihodilo, však vypovědět nedokázala. Básnířka Sília Textrová, dcera Tomase Leitna, žijící rovněž na Epldor, právě seděla za svým psacím stolem, když zahlédla, jak pod jejími okny kráčí ve sněhové vánici rybář Ingebrecen spolu s dalšími čtyřmi muži a všichni jsou ozbrojeni. Na její otázku, co se přihodilo, odpověděl jeden z mužů, že na ostrově s Matinouz došlo k nějakým potížím, ale oni sami dosud nevědí, oč přesně se jedná. Krátce poté, co člun s ozbrojenou skupinkou přirazil k molu z tichlého ostrova Smatinous, pochopil Ingebrecen, že skutečnost je daleko děsivější, než se domníval. Sotva muži vkročili do domu, spatřili otevřenými dveřmi do kuchyně tělo ležící na podlaze. Dle pokolena dlouhých blond vlasů, které se nyní nespletené rozprostíraly kolem její štíhlé postavy jako plavý závoj, Šlo nepochybně o Anet Christensenovou, její šmrtvolu musel pachatel počinu odtáhnout dovnitř. Na zemi nedaleko od ní ležely nástěné hodiny, které útočník během zápasu s Karen schodil ze zdi nad krbem. Ručička se zastavila na sedmi minutách po jedné, aby navždy zaznamenala onen tragický okamžik útoku. Na jídelním stole zůstal špinavý talíř, příbor a hrnek od čaje nebýt krvavých otisků na jeho oušku a mrtvoli ležící na studené podlaze, zdálo by se, že tu jen někdo poklidně povečeřel. Ingebrecen si trpce pomyslel, že pachatel musel mít skutečně silný žaludek, když se poté, co brutálně zavraždil Anet, usadil zcela chladnokrevně v kuchyni Hontvetových, aby zde pojedl z jejich talíře a uvařil si čaj. Povetřelci zde již nebylo vidu ani slechu. Zůstal po něm jen dům obrácený vzhůru nohama, jak jej prohledával ve snaze nalézt nějaké cenosti či peníze. Nebylo ostatně žádným tajemstvím, že se Hontvetovým dařilo v poslední době více než dobře. Kdo ale mohl být natolik otrlý, aby v noci připlul pod rouškou tmy na ostrov, aby se zde dopustil tak brutálního činu, a jak mohl vědět, že zde budou ženy právě v tu noc ponechány bez pomoci? Maren Hontvetová byla přesvědčena o tom, že jeho totožnost zná, ačkoliv se tomu zprvu zdráhala uvěřit. Když roku 1866 nastupovala jako 31-letá v přístavu v Oslu na palubu parníku Kristiana směřujícího do Nové Anglie, jistě si nepředstavovala, že ji v její nové domovině čeká tak traumatizující zážitek. Narodila se jako Maren Sebile Christensenová v roku 1835 v malé vesnici Kvelde na břehu řeky Numedalslogen, Slogen, vlévající se do průlivu Skagerak u obce Larvik, kde vyrůstal její budoucí manžel John Hontvet, potomek staré rybářské rodiny. Zda se s ním Maren seznámila již v Norsku, nebo až poté, co se John úspěšně usadil v Americe, nevíme. Domluvené sňatky byli v 19. století v Norsku naprosto běžnou záležitostí, zvláště pak mezi vzdálenými příbuznými či sousedy. Málo kdy se tak stávalo, že by se do sebe dva mladí lidé zamilovali zcela spontánně a následně svou lásku spečetili manželským svazkem. Lze tedy předpokládat, že i manželství Johna a o sedm let starší Maren bylo o ním příslovečným sňatkem z rozumu a námluvy probíhaly dle osvědčeného schématu. Poté, co Maren strávila nějaký čas v Quebecu, přicestovala do Bostonu, kde se také začala výdat s Johnem Hontvetem, a dva měsíce po jejím příjezdu, tedy 17. srpna roku 1866, zde byl pár také oddán. Zpočátku se zabydleli v městské čtvrti North End, kde si na adrese North Street číslo 295 pronajali pokoj u manželů Brownových, o nichž bylo známo, že pod svou střechou přijímají všechny nocležníky a strávníky bez ohledu na jejich národnost. Zde se také Hontvet seznámil se starým rybářem jménem Christian Jonson, který ač nyní přebýval v Gosportu, v šedesátých letech obýval druhé patro malého domku na Star Islandu a později si pronajímal také červený dům na protějším ostrově Smatinous. Jonson seznámil Hontveta též s Chorchem Ingebrecenem, dalším norským rybářem, a za teplých letních večerů vyprávěl oběma mužům o možnostech, které jsou ostroví Isles of Shoals skýtá přičinlivým rybářům. Zatímco pouť většiny norských přistěhovalců končívala v Minnesotě, Dakotě či Wisconsinu, Hontvetovi tak začali záhy uvažovat o stěhování na pobřeží Nové Anglie. Ačkoliv se oblast Mělčinových ostrovů jevila většině lidí jako strohá, bezútěšná a zcela neperspektivní, 24-letý John Hontvet, muž zrozený v zemi skalnatých fjordů a dlouhých mrazivých zim a zcela zaujatý vyprávěním starého Jonsona, spatřoval v opuštěném ostrově Smatinous nespochybnitelný potenciál. A ve svém předpokladu se nezmílil. Zatímco Ingebrecen zakotvil společně se svou rodinou na ostrově Appledore, který obývali rovněž majitelé těchto ostrovů, potomci Tomase Leitna se svými rodinami, Hontvetovi si pronajali červený dům na Smatinous. Uplynuli dva roky, když do života manželů Hontvetových vstoupil Louis Wagner. Tento 28-letý, tmavovlasý, atleticky stavěný muž. Rybařil obvykle sám kolem ostrovů Stár, Malaga a Sedr. Jedně říkali, že důvodem jeho osamělosti je cizí původ a výrazný německý přízvuk. Jiní zase, že byl ostatním lidem zkrátka přirozeně nesympatický. O svém životě v Prusku a minulosti nikdy nehovořil. Naopak se zdálo, že rád nenápadně naslouchá cizím rozhovorům, ačkoliv předstírá, že jsou mu zcela lhostejné. John Hontvet, který se s Wagnerem míjel na moři celé dva roky a který se jen sotva mohl kontaktu s ním vyhnout, byl ale jiného názoru. Věřil, že Louis má potenciál a může se z něj stát vynikající pracovník, bude-li mu poskytnuto vhodné zázemí a prostředky. V následujících letech se tak Hontvetovi stali Wagnerovými podporovateli. Starali se, aby neměl nikdy nouzy o jídlo ani čisté šatstvo, a muž na oplátku pomáhal Johnovi s umistováním sítí, výlovem a doprovázel jej pravidelně i na trh do Portsmasu. Kromě tohoto příležitostného kontaktu ale žili manželé Hontvetovi na Smatinous víceméně osaměle, což trápilo především Maren. Velmi ji proto potěšilo, když se k ním v březnu roku 1871 nastěhovala její mladší sestra Karen. Té bylo v té době 29 let a svými známými byla považována za starou panu. Již před lety přišla omilovaného muže a do posud se s touto ztrátou nedokázala smířit. Maren věřila, že se jí na smatinou spodaří přivést sestru na jiné myšlenky a vyvést ji z těchto melancholických stavů. Počátky nového života na ostrově však nebyly pro Karen vůbec snadné. Neuměla ani slovo anglicky byla však trpělivá, učenlivá a plně soustředěná na zadanou práci. Svou pílí a poctivostí si tak brzy získala náklonnost manželů textrových z ostrova Epldor, kteří jí nabídli místo pokojské ve svém nově postaveném hotelu. Ačkoliv tedy měla nyní Maren sestru na blízku, s tímto novým zaměstnáním manželé v Červeném domě opět osaměli. To se změnilo následujícího roku. Rozkvět Hontvetova podniku sebou přinášel také vyšší nároky, které jej přiměly přijmout do svých služeb zaměstnance. A kdo jiný by se měl stát Johnovou pravou rukou než Louis Wagner, muž s jehož prací byl doposud tolik spokojen a který se během těch dvou let stal takřka součástí jeho rodiny. Manželé tedy nově poskytli muži prostorný pokoj v druhé části domu kde Louis nalezl klidné útočiště a kde jej také Maren ošetřovala, když jej přepadly obzvláště silné revmatické bolesti. Tento idylický stav však trval pouhé čtyři měsíce. Tehdy za Johnem přicestoval jeho bratr Matthew a zdálo se, že se chce v domě rovněž usadit. Netrvalo dlouho a s Matinou se navštívili další norští příbuzní, tentokrát Marenin bratr Even Christensen s manželkou Anet, a náhle již nebylo dalších pomocných rukou v domě ani na moři zapotřebí. Wagner se zdržel v domácnosti Hontvetových ještě asi pět dalších týdnů. Nemohl se ovšem ubránit pocitu, že je nyní v Červeném domě poněkud těsno a že on je ten, kdo je v této rodinné idyle tím nadbytečným článkem. Zda o to byl požádán Johnem Hontvetem, nebo se tak rozhodl sám, není známo. Jisté ovšem je, že koncem listopadu s Matinou strvale opustil. Odstěhoval se do Portsmouthu a nechal se najmout do služby na jiném rybářském škuneru. Hontvetovi nepocitovali s ohledem na Luizův náhlý odchod žádné výčitky svědomí. Naopak, byla to radost a zadosti učinění, že se jim podařilo umožnit tomuto sympatickému mladému muži postavit se na vlastní nohy. Wagnerovi se však v novém zaměstnání příliš nedařilo. Loď Edison Gilbert, na níž byl najat, krátce poté ztroskotala, a Wagner se tak vrátil do svého pronajatého pokoje ve schátralé ubytovně na nábřeží bez všech osobních věcí, které skončily na dně moře i bez peněz. Přestože se mu čas od času podařilo najít si v přístavišti příležitostné zaměstnání jako dělník, tyto přivídělky mu nevynesly ani tolik, aby byl schopen zaplatit týdenní nájemné. Jeden měsíc se překlenul do druhého a Johnsonovi, majitele ubytovny, v níž se Wagner stravoval a sdílel místnost společně se dvěma dalšími námořníky, již nebyli ochotni dále čekat, až jim mladý cizinec zaplatí. Hrozilo tedy, že se Wagner ocitne co nevidět bez prostředků i střechy nad hlavou. Jediné, co mu zbylo, byly jedny prošlapané gumové galoše, rozedrané oblečení a nulové vyhlídky na zlepšení této situace. Jevilo se tedy jako šťastná náhoda, když 5. března spatřil, jak přijít důvěrně známého škuneru Clara Bella vplouvá do portmaského přístavu pomohl Johnu Hontvetovi přivázat loď k molu a jako by mimochodem se otázal, zda se muži budou toho večera vracet zpět na ostrov. To jim připadalo zvláštní, obzvláště, že se Wagner ujišťoval celkem třikrát, sotva však mohli mít důvod k nějakému podezření. John odvětil, že vlak z Bostonu, který měl přivést toliko očekávané návnady, nedorazil, Muži tedy budou muset přenocovat na pevnině a vrátit se domů až zítřejšího rána. Ať to byla náhoda či osud, tento opožděný vlak trvale změnil životy všech obyvatel Červeného domu. Bylo půl osmé večer, když John Hontvet a jeho příbuzní viděli Louise Wagnera v přístavu naposledy. Rekonstrukce následujících událostí je z větší části tvořena střípky z výpovědí jednotlivých svědků a dohady. Přesto lze předpokládat, že právě takto se mohl zločin na ostrově s Matinou odehrát. Wagner dlouhodobě frustrovaný tím, v jak bezvýchodné situaci se ocitl, nikdy neodpustil Hontvetovým, že jej, jak byl sám přesvědčen, nechali na holičkách. V jeho mysli již delší dobu zrál plán, jak si přivlastnit větší obnos peněz svého bývalého zaměstnavatele a onoho březnového odpoledne se mu zkrátka naskytla ideální příležitost. Na břehu řeky Piskataka, která ústí do Mainského zálivu, odcizil Wagner v Pickeringově doku jeden z nezajištěných člunů a pustil se do riskantní, přibližně 15-kilometrové plavby tmou, až k ostrovu Smatinous, kde, jak věřil, na něj čekal zlatý poklad. Hontvetovi, stejně jako většina ostrovanů, neměli peníze uložené v kamenné bance, vzdálené na míle daleko na pevnině, nejbrž přímo ve svém domě. Johnovo odhadované mění, jak si Wagner zjistil, činilo 600 až tisíc dolarů, které mohly být zašity v matraci či ukryty v jednom z těch velkých lodních kufrů, s nimiž Hontvetovi přicestovali z Norska. Podobné myšlenky se patrně Wagnerovi honily hlavou, když v měsíčné noci přirazil s ukradeným člunem ke břehu ostrova. Tentokrát ovšem nezvolil molo, kde obvykle kotvila rybářská loď Johna Hontveta, nýbrž opuštěné místo na neobydlené jihovýchodní straně ostrova. Edmund Lester Pearson, autor knihy Vražda na smatinou, se domnívá, že Wagner strávil nejprve hodinu či více tichým průzkumem terénu a špehováním. Je přesvědčen, že byl na místě již v době, kdy si ženy šly lehnout a poté, co světla zhasla, metodicky vyčkával ve tmě a naslouchal, dokud si nebyl zcela jist, že může udeřit. Křupání jeho gumových galoší ve sněhu pravděpodobně přehlušilo hlasité šumění mořských vln omývajících obnažená skaliska, proto také spící obyvatelky domu neprobudilo. Když vzal za kliku vchodových dveří a ty se nehlučně otevřely, vydechl úlevou. Zatím šlo vše podle plánu. Pustit se nejprve na schody do patra by bylo příliš riskantní a nečekané zavrzání by mohlo někoho vzbudit. Rozhodl se proto propátrat nejprve přízemí a směle vešel do kuchyně, kde se stále ještě drželo teplo z vyhaslých uhlíků v kamnech po večerním vaření. Aktuální uspořádání v domě však bylo jiné, než jaké si Wagner pamatoval a jaké očekával. Byl přesvědčen, že Anet spí v ložnici v patře a Maren ve své posteli v pokoji vedle kuchyně s kareninou přítomností naproti tomu nepočítal vůbec. Žena, která nyní tiše oddechovala pouhých pár metrů od něj, na provizorním lůžku v kuchyni, se totiž před dvěma týdny rozhodla pro zásadní krok. Po dvou letech služby v hotelu Appledore dala výpověď a hodlala odcestovat do Bostonu. Na těch pár dnů před svým odjezdem se proto vrátila do sestřina domu, což se jí stalo osudným. Muž, který stále neměl nejmenší ponětí o její přítomnosti, se tak potichu proplížil ke dveřím, za nimiž, jak předpokládal, spala samotná Maren a zajistil kliku dřevěným špalkem, aby jej žena nemohla při prohledávání místnosti překvapit. Snad v ten okamžik zapraskala dřevěná zárubeň dveří. Špalek hlasitě zavadil okování kolem kliky, možná pod Luizovýma botama zavrzalo uvolněné prkno v podlaze ať už bylo původcem tohoto zvuku cokoliv, zjevně probudil malého rinže, který se v domě náhle rozštěkal. S přítomností psa lupič ostatně počítal. Co ovšem neočekával, byl zastřený hlas, který se ozval přímo vedle něj a malátně se tázal, to si ty, Johne? Wagner začal horečně uvažovat. Byla to snad Anet, která dala pro dnešní noc před opuštěnou studenou manželskou postelí v patře, přednost vyhřátému místečku u kamen. V tom už se ale ozval také hlas z vedlejšího pokoje, a muž pochopil, že bude muset začít okamžitě jednat. Původní plán, tedy v krásce nenápadně do domu najít kořist a nepozorovaně ostrov zase opustit, byl v troskách. Chopil se tedy toho, co měl právě při ruce. Těžké jídelní židle, s níž na rozespalou ženu okamžitě zaútočil. To, co následovalo, popsala později Maren Hontvetová, jakmile se vzpamatovala z prvotního šoku. Ona sama útočníkovi do obličeje neviděla, přesto ji nadevší pochybnost přesvědčil o jeho totožnosti překvapený výkřik Anet Christensenové, když se muži ocitla tváří v tvář v měsíčním světle. Luizy, to bylo to jméno, které opakovala stále dokola, než ji navždy umlčelo ocelové ostří sekery zaťaté do čelní kosti. Dvě ženy byly mrtvé. Maren se však nějakým zázrakem podařilo uprchnout, ačkoliv byl Wagner přesvědčen, že nemohla utéci daleko. Následující minuty tedy procházel celý ostrov ve snaze najít posledního přeživšího světka, který by jej mohl identifikovat. Celý ostrov však obestíralo tíživé ticho. Skály, křoviska i opuštěné budovy vrhaly v měsíčním světle nesčetné stíny a Maren se mohla ukrývat v každém z nich. Po nekonečných minutách marného hledání dospěl vyčerpaný muž k závěru, že máli z ostrova uniknout pod rouškou tmy, bude se muset naděje na nalezení Maren Hontvetové vzdát. Byl tu ostatně jiný důvod, proč jsem té noci připlul. Bezvládné tělo Anet Christensenové, které leželo pod oknem, tedy z neznámých důvodů odtáhl do kuchyně, kde si postavil vodu na čaj a rychle pojedl svačinu, kterou si přivezl sebou. Posilněn tímto jídlem se pak pustil do horečného prohledávání domu. Na místo očekávaných stovek až tisíců zde ovšem nalezl pouhých patnáct dolarů, které si také odnášel sebou, když odplouval do noci. Cestou ještě před domem odhodil do sněhu zlomenou sekeru. Nemohl tušit, že se Maren celou tu dobu ukrývala pouhých pár metrů od místa, kde kotvil jeho člun stačil okamžik nepozornosti, jedno zaštěkání a její úkryt by byl prozrazen. John a jeho příbuzní, kteří v 6 hodin ráno vypluli z Portsmaského přístavu, se mezi tím nic netuše vraceli poklidně k domovu. Cestou ještě stihli využít krásného svěžího rána, než došlo k definitivní změně počasí a naplnit vlečnou síť rybami. Jakmile se ovšem blížili k ostrovu Appledore, povšimli si nebývalého rozruchu a postav, které se snažili upoutat jejich pozornost. John tedy přirazil ke břehu a sám zůstal na palubě, zatímco se Matthew s Evanem vypravili zjistit, co se stalo. Jednotlivé informace však byly zmatečné a útržkovité. Byl tu Louis a Maren se prý dočista zbláznila. Chrlili ze sebe opřekot ženy místních rybářů. Matthew pochopil, že situace je vážná a v tento okamžik by rozhodně nebylo dobré, aby s nimi Evan Christensen pokračoval na Smatinous. Nabádal proto muže, aby zatím zůstal na Appledore, že na ostrově došlo k nějakým potížím a oni dva s Johnem zjistí, co se stalo. Sotva však vypluli, Evena se zmocnila panika. Když vběhl do domu Chorcheho Ingebrecena, byl ve tváři bledý jako smrt a v očích měl pološílený výraz. Stále dokola opakoval jednoduchou otázku, kde je Anet. Jeho sestra Maren, která ležela na lůžku opečovávaná paní Inge Brecenovou, se pouze zmohla na odpověď, že Anet je v domě. Neblahé tušení, které se již prvé usídlilo v neklidné mysli Evena Christensena, bylo nyní takřka hmatatelné. Vyběhl ven, naskočil do člunu uvázaného umola a jako šílený vesloval za švagrovým škunerem k domovu. Když dorazil do zátoky, uviděl před červeným domem nehnutě postávat Johna s a tři ozbrojené Ingebrecenovi muže. Všichni si mlčky prohlíželi ten mrazivý výjev. Ušlapaný sníh pod oknem zbarvený krví, nesčetné otisky galoší a bosých chodidel zakrvácenou sekeru rozlomenou vejpůl. Při pohledu na tyto pozůstatky masakru oba muže odhodlání vejít do domu rázem opustilo. Ne však Evena, který toužil zjistit, co se stalo s jeho milovanou ženou, stůj co stůj. Ačkoliv se mu v tom přátelé pokoušeli zabránit, muž se prodral jejich hloučkem a vpadl dovnitř. Naskytl se mu tak přímý pohled na tělo ležící v kuchyni na hlavu zohavenou četnými ranami sekerou a nádherné plavé vlasy slepené za schlou krví. Even nedokázal ten pohled déle snést. Skryl tvář do dlaní a okamžitě vyběhl zpět před dům, kde se zhroutil na kolena do sněhu a hlasitě se rozeštkal. Trýzněn neodbitnou myšlenkou, že tu nebyl, aby svou drahou Anet ochránil. Ingebrecenovi muži, kteří již předtím prohledali celý dům, informovali Johna Matthewem, že v ložnici sousedící s původním pokojem Louise Wagnera objevili další tělo. Pohmožděnou a uškrcenou Karen Christensenovou pachatel ukryl pod postel. Bylo deset hodin dopoledne, když se John Hontvet konečně setkal se svou Maren, jedinou ženou, která přežila otřesný masakr na ostrově Smatinous. Když vešel do místnosti, právě si máčela zmrzlé nohy v lavoru s teplou vodou a sousedka a její dobrá přítelkyně Sília Textrová přinášela Arnikovou mast, aby jí ošetřila rozedraná chodidla. Byl to jediný šťastný okamžik na pozadí celé této tragédie. Mezitím o šest hodin dříve, v přibližně 15 kilometrů vzdáleném Newcastlu, objevil muž jménem Charles Place poblíž skalního útvaru, řečeného Ďáblovo doupě, plout opuštěný člun. Napadlo jej, že patří některému z rybářů. Lano se uvolnilo a jeho majitel jej nyní bude marně hledat. Proto jej vzal do vleku a dopravil do Portsmouthské loděnice. Jak se dozvěděl, člun byl předchozího dne odcizen z přístaviště u Water Street a její majitel, rybář David Berg, krádež ještě toho večera ohlásil. O dvě hodiny později, tedy kolem šesté hodiny radní, právě žena jménem Sara Kemblová připravovala manželovi snídani. Manželé bydleli pod kopcem na malém poloostrůvku přes dívaném Kemblův ostrov u přístavu Little Harbor a jejich dům sloužil od 40. let 19. století jako ubytovací zařízení pro letní turisty. Paní Kemblová právě vyhlédla z okna, když spatřila na vrcholu skalnatého srázu stát cizího muže. Nervózně se rozhlížel kolem sebe a zdálo se, že něco nebo někoho hledá. Téhož muže zahlédl kolem tři čtvrtě na sedm také noční hlídač z loděnice Izrael Fletcher, který se tou dobou právě vracel domů z noční směny. Podle něj utíkal neznámý muž po ledové krustě pokrývající z části zamrzlou zátoku. Což bylo v tuto roční dobu s vidinou blížícího se jara poměrně riskantní. Cizinec následně zmizel v ulicích směřujících ke Hřbitovu Riverside a dále k hlavní silnici vedoucí ven z města. Dalším člověkem, který cizince toho rána zahlédl, byl obuvník George Emezín. Dobře si všiml neznámého muže, který k němu přicházel směrem od Hřbitova. Na hlavě měl bílou staromódní vojenskou čepici a na sobě pletený svetr, modré rybářské kalhoty, masivní gumové holínky a kolem krku jen tak leda zapjatý modrý plášť, jehož rukávy mu volně splývaly podél těla. Zdálo se, že velmi spěchá a rozhodně mu není pochuti, že část dřevěného mostu poškodili včerejšího dne dvě velké utržené ledové kry a muži směřující do práce na druhé straně řeky Piskataka nyní museli čekat na přívoz. Byl tak netrpělivý, že se nakonec rozhodl déle nečekat a s pomocí dalších mužů přebalancovat řeku po dlouhé traverze položené přes poškozený úsek mostu. Byl to Louis Wagner, který měl toho rána tak nebývale naspěch. Když konečně vcházel zadní brankou na dvůr penzionu, kde byl stále ještě ubytován a dlužil nájemné minimálně za tři poslední týdny, bylo již půl osmé. Ve dveřích se střetl se svou bytnou N. Johnsonovou, kterou okamžitě překvapil jeho neupravený divoký vzhled. Šaty měl prý celé promáčené a propadlé tváře a tmavé kruhy pod očima naznačovaly, že v noci vůbec nespal. Naposledy totiž viděla paní Johnsonová svého hosta předchozího večera kolem půl sedmé. Vchodové dveře zamykala o půlnoci a znovu odemykala mezi půl šestou a šestou hodinou ráno. Vraceli se tedy Wagner až nyní, znamenalo to, že musel být celou noc pryč, neboť jej ráno neviděla z domu odcházet. Bylo to zvláštní, protože se tu po něm včerejšího večera scháněl John Hontvet. Po muži ale jako by se slehla zem. Později, když se konečně uvelebil ve vyhřáté kuchyni paní Johnsonové, tvrdil, že se mu nechtělo na Johna čekat a místo toho se šel dolů do přístavu, kde pomáhal s přípravou vlečných sítí jinému rybáři. Poté se šel převléknout a oznámil svým domácím i spolunocležníkům, že se necítí příliš dobře a půjde si lehnout. Ti se samozřejmě domnívali, že to předešlé noci zkrátka jen přehnal s pivem, Možná se i někde popral s dalšími podroušenými námořníky, a není tedy divu, že se vrátil až k kránu v takovém stavu. Wagner však ve skutečnosti nemínil odpočívat. O hodinu později již stál na nádraží a čekal na vlak směřující do Bostonu. Zde si také nakoupil nové oblečení a u ševce pana Totmena na Fleet Street zbrusu nové boty. Své staré věci nechal přímo v obchodě, kde se také převlékl a večer strávil ve společnosti několika starých známých. Ženy byly překvapeny, jak muž, jehož několik měsíců neviděli, vypadá náhle vyčerpaně a strhaně. Wagner se jim tedy jal vyprávět svůj truchlivý příběh o stroskotání lodě Edison Gilbert, o tom, jak přišel naprosto o všechno a ocitl se zcela bez prostředků. O vraždách se ovšem nezmínil i tentokrát použil svůj osvědčený trik, který mu v životě již tolikrát zajistil soucit a podporu ostatních. Svůj šarm. Stejně jako dokázal vzbudit tak silný soucit v Johnu Hontvetovi, že se jej rozhodl vzít pod svá křídla, stejně jako dokázal přimět paní Johnsonovou, aby mu i po čtvrté posunula splátku za neuhrazené nájemné, tak i tentokrát se muži podařilo přimět jednu z těchto dam, aby za něj zaplatila útratu a poskytla mu na noc bezplatné útočiště. Ve tři čtvrtě na sedm večer mezi tím k ostrovu s matinou smířil parník, jehož pasažéry spojoval stejný ponurý úkol. Ohledat místo činu a těla zavražděných žen. Tato zádumčivá patnáctičlená koronerova skupina byla tvořena lékaři, strážci zákona, ale také reportéry, kteří toužili upřesnit čtenářům informace, které se do posud objevily v tisku. Když zprávy o masakru na ostrově Smatinous pronikly na pevninu, bylo to nedlouho před večerní uzávěrkou všech místních denníků. Ve snaze podat zprávu o tomto hrůzném činu co nejdříve, se tak v těchto článcích objevily neúplné i zcela chybné informace. Denník Evening Times ku příkladu psal, že oběťmi vražedného útoku sekerou byly dvě neprovdané norské dívky, slečna Cornelia Christensenová a Aneta Losnová, které měly při sobě velkou sumu peněz a ta byla během vloupání odcizena. Skutečnost, že si pachatel odnesl pouhých 15 dolarů, se jevila v tomto kontextu zcela absurdní. Když skupina dorazila na ostrov, nalezla zde místo činu ve stejném stavu, jak jej prvé bratři Hontvetovi opustili. Vedví rozlomená sekera stále ležela ve sněhu poblíž hlavního vchodu, kde ji pachatel odhodil. Vedle dveří se skvěl rudý otisk čísi dlaně. Vrak se zde zřejmě musel opřít, když dovnitř táhl tělo Anet Christensenové, o čem svědčila dlouhá krvavá čára směřující k místu pod oknem, kde byla žena napadena. Její tělo stále ještě leželo na kuchyňské podlaze, ačkoliv hrůzný pohled na devastující zranění, která utržila, částečně zmírnil kabát, který přes ní ně někdo přehodil. Muži tedy sklidili zakrvácené nádobí, které vrach nechal po své noční svačině na stole, a na vyprázdněnou desku položili anetino tělo ke spěšnému ohledání. Jak později uvedl jeden z lékařů, její tvář byla údery sekery znetvořena k nepoznání a lepka prakticky rozbita na kusy. Údery byly tak prudké, že útočník nebohé ženě takřka odsekl obě uši. Dále pokračovali k tělu Karen Christensenové, které vrah ukryl pod postelí v druhé části domu. Přestože i tato oběť nesla známky několika úderů sekerou, příčinou smrti bylo v tomto případě uškrcení kapesníkem. Vyplazený jazyk a vypoulené oči hovořili za vše. Na místě již nebylo možnost zjistit více. Muži se tedy vrátili zpět na pevninu, zatímco těla byla ponechána na svém místě ve stichlém domě, dokud si je následujícího dne nevyzvednou zaměstnanci pohřební služby. Mezitím již probíhalo horečné pátrání po osobě vraha jehož jediná přeživší, identifikovala jako svého bývalého pomocníka a spolubydlícího Louise Wagnera. Jméno i identikit tohoto muže se tak rychle objevily ve všech novinách a po telegrafních drátech putovali do policejních ústředen po celých Spojených státech. Muž si pochopitelně nemohl být jist, zda jej Maren skutečně poznala. Na rozdíl od Anet mu neviděla do tváře, přesto byl se svým zadržením víceméně srozuměn. Díky desítkám svědků, kteří Wagnera toho dne zahlédli, netrvalo mužům zákona dlouho dostat se na jeho stopu a úspěšně ji sledovat až do Bostnu. Když tedy tamní policisté zaklepali ještě téhož večera na dveře bytu jeho přítelkyně, Wagner nebyl nikterak překvapen, nekladl žádný odpor a nechal se bez potíží odvést na stanici, aniž by se jedinkrát otázal, co je důvodem tohoto zatčení. Na sobě měl přitom zbrusunový nový oblek, natažený přes starou rozedranou košili a spotky. Následujícího dne ráno, tedy v den, kdy měl být zadržený muž, transportován z Bostonu zpět do Portsmouthu, byly veškeré ulice směřující k přístavu i nádraží od časných ranních hodin přeplněny stovkami šokovaných a rozlobených občanů. Ti, kteří se o hrůzné tragédii nedočetli ve včerejším večerním vydání, si doplnili své znalosti v ranních novinách, kde bylo vrahovo jméno, nadevší pochybnost potvrzeno a uvedeno s nálepkou budiš k ničemu, šupák a ztracená existence. Občané Portsmasu se nemohli smířit s myšlenkou, že někdo takový chladnokrevně zavraždil pro pár dolarů dvě slušné, poctivé a pracovité ženy. Ozbrojeni cihlami a zledovatělými sněhovými koulemi tak vyčkávali, až se kordón se zadrženým objeví, aby jej mohli zasypat nadávkami i dobře mířenými hody svých provizorních zbraní. Všichni toužili po jediném, aby Louis Wagner za svůj čin zaplatil životem. Jediný zádrhel v tomto poměrně jednoznačném případu spočíval v tom, že jej nikdo neviděl, jak té noci krade člun z Pickeringova doku. Nikdo jej ani nezahlédl, jak vesluje směrem k Mělčinovým ostrovům a jediné dvě ženy, které útočníkovi viděli do obličeje a údajně v něm poznali Luise Wagnera, byly po smrti začali se také ozývat hlasy, že není v lidských silách urazit za jedinou noc cestu na ostrov a zpět. Tento kousek se jevil být tak bláhovým a riskantním, že by se do něj jen málo který zkušený námořník pustil. Na druhé straně však bylo nutno vzít v potaz Wagnerovu bezvýchodnou situaci. Mohl rezignovaně čekat, než jej manželé Johnsonovi z pronajatého pokoje definitivně vyhodí, nebo zkusit své štěstí a vše vsadit na jedinou kartu. Tedy, že John Hontvet skutečně přechovává ve svém domě takové bohatství, jak se proslýchalo. Wagner byl vysoký, statný, s dobře vyvinutou muskulaturou a nepochybně měl dostatek fyzických sil k uskutečnění takové náročné cesty. Přestože se při zatčení nikterak nebránil, Svou vinu od počátku popíral a události oné osudné noci líčil takto. Po půl osmé si prý vypil sklenici piva v jednom baru ve městě, což ostatně potvrdil také barman, který mu zde naléval. Protože Wagner nebyl zvyklý příliš pít, silné pivo s ním trochu zamávalo, a když se vracel po Kurt Street, uklouzl na ledě poblíž městské pumpy a ošklivě se uhodil do hlavy. Jak dlouho ležel omráčený na chodníku, nevěděl. Nicméně, jakmile se zmátořil, vrátil se do Johnsonovic ubytovny. Dveře ale byly již zamčené. Muž se proto rozhodl ukrýt před zimou v prázdné zadní místnosti, kam bylo obvykle možné dostat se zadním vchodem ze dvora, kde tvrdě usnul. Ráno se pak přemístil do Johnsonovic kuchyně na snídani. Stále se ale necítil zcela fit a nebyl prý schopen pozřít ani sousto. Z náhlého popudu navštívit své staré přátelé se pak rozhodl chytit raní vlak do Bostonu a odjel. Potvrdil také, že si zde nechal upravit vlasy a vousy u místního lazebníka a nakoupil si nové ošacení. Na otázku, kde vzal na všechny tyto věci peníze, když posledních několik týdnů dlužil i na nájemném, Muž odvětil, že si vydělal jednorázovou prací v přístavu. Zajímavé na tom ovšem bylo, že té noci nikdo ležícího muže u městské pumpy neviděl. A další Wagnerova tvrzení vyvrátila Mary Johnsonová, dcera majitelů penzionu, která se s Wagnerem přátelila a z dobré vůle mu pravidelně prala, žehlila a zašívala oblečení. U soudu uvedla, že Luis nemohl přespat v zadní místnosti, neboť Mary na vlastní oči viděla, jak matka tyto dveře vedoucí na dvůr o půlnoci zamyká. Kromě toho zde oné noci přespával jiný rybář a ten se s Wagnerem vůbec nesetkal. Prozradila také, že se toho rána střetla s Luisem u snídaně, kde se jí svěřil s tím, že se dostal do nějakých potíží a má obavy, že po něm půjde policie. Toho rána prý vůbec vyhlížel obzvláště přešle a strhaně, jako by jej celou noc pronásledovaly noční můry a choval se na výsost podezřele. Důležité informace poskytla Mary Johnsonová rovněž ohledně šatstva zadrženého. Byla si totiž téměř stoprocentně jistá, že košile, kterou nosil celý předešlý týden a měl ji na sobě i v den vražd, v truhle s ostatním skromným šatstvem zadrženého schází. Tato záhada však byla v zápětí objasněna. O dva dny později byl na dvoře pana Johnsona za latrínami nalezen zmuchlaný zakrvavený balík látky. Byla to bílá pánská košile, kterou někdo roztrhal na tři samostatné cáry. Když ji policisté později předali Mary Johnsonové k prohlédnutí, ta potvrdila, že poznává své stehy, jimž přednedávnem zašívala roztržený límec. Vzpomněla si také, že měla toho rána pocit, že Wagner, co si ukrývá pod svetrem, a nějaký balíček později odnášel ven na dvůr. Jak tehdy napsal týdenník Portsmouth Journal, zdálo se, že se kruh důkazů kolem Luise Wagnera pevně uzavírá, což jen podnítilo všeobecnou nenávist vůči vězni. Další jeho plánovaný transport tedy opět rozdmíchal hněv a touhu po pomstě. Wagner měl totiž oficiálně spadat pod jurisdikci státu Maine, kde také měla probíhat předběžná slyšení, a byl tedy nucen svou dosavadní pohodlnou celu v Portsmouthské věznici opustit. Ještě předtím měl ale v kanceláři městského šerifa absolvovat nepříjemnou konfrontaci tedy setkat se tváří v tvář s Maren Hontvetovou když ženu, která stále ještě nebyla schopna chůze, přinesli dva statní policisté a položili ji na lehátko, pronesle mrazivě vůči Wagnerovi. Luisi, zabil si mé dvě sestry, ty víš, že si to udělal. Muž na sobě nedal znát sebe menší hnutí mysli, když hlasem plným citu a vážnosti, jak později popisoval deník Portsmouth Daily Evening Times, odpověděl. Mary, já jsem to neudělal. Tu noc jsem na ostrov neplul. Nikdy jsem na žádnou ženu nevstáhl ruku, abych ji ublížil. To opravdu nemůžeš říct, Mary. Žena ale pokračovala dál. Což pak jsme tě nepřijali a neživili, když si neměl peníze a mohl si umřít hlady? Zasloužili jsme si snad, aby se k nám takhle zachoval? Nechtěl bys mě třeba náhodou zabít? Pronesla provokativně. Policista však zadrženému zabránil v další odpovědi a nabádal jej, aby raději mlčel. Žádná další slova však již nemohla Wagnerovi více přitížit. Nepozorovaný vězňův přesun na vlakové nádraží, který měl na starosti žalobce George Campbell Jaden, se rovněž nezdařil. V ulicích kolem nádraží se již kolem desáté dopoledne stihly schromáždit davy rybářů, ozbrojených cihlami a kamením a několik členů policejní eskorty bylo při tomto transportu nepříjemně poraněno. Nebýt skupiny příslušníků námořní pěchoty, kteří pomocí bajonetů přiměli rozzuřený dav dát se na ústup, ani Wagner by zřejmě nevyvázl se zdravou kůží. Tak to utržil pouze malé škrábnutí na hlavě, Později tvrdil, že cihlu, která o něj zavadila a naplno zasáhla maršála Entwistla, nehodil nikdo jiný než John Hontvet, který se ukrýval v davu a jehož skutečným cílem se měl stát pochopitelně právě Wagner. Nikoho ostatně asi příliš nepřekvapilo, že má pan Hontvet spadeno na muže, jehož přichýlil do svého domu, jednal s ním jako se svým vlastním bratrem a on se mu odvděčil takto ďábelským způsobem. Sám Wagner však vinu vůči panu Hontvetovi a jeho rodině zjevně nepocitoval, naopak. Tvrdil, že se k němu zaměstnavatel v minulosti nezachoval dobře. V okamžiku, kdy mu začal být na obtíž, se jej bez okolků zbavil a nyní, když se na ostrově stala nějaká lapálie, nemá na koho by schodil vinu a tak si s manželkou vymysleli onu historku o tom, že vraždil Wagner prohlásil, že kdyby skutečně připlul té noci na smatinou s sloupežnými úmysly, nebyl by pro něj problém opatřit si to, co chtěl. Znal všechny sklíše i úložné prostory v domě. Mohl tedy jít najisto, aniž by kohokoliv připravil o život. Čímž naznačil, že skutečný motiv vražd mohl být jiný. Nepřímé důkazy však byly drtivé a plnou vahou dopadly na Luise Wagnera 9. června roku 1873, kdy byl zahájen soudní proces. Ačkoliv si obžalovaný získal během svého pobytu ve vazbě sympatie mnoha novinářů, jeho obhájci Rufus Tapley a Max Fischbacher příliš mnoho možností neměli. Kromě výčepního zbaru, kde Wagner onoho večera popíjel, se nepodařilo nalézt žádné další svědky, kteří by potvrdili jeho alibi. Obhajoba se tedy zaměřila na rozporování nepřímých důkazů obžaloby. Přestože si chemik Horace Chase, předvolaný obžalobou, byl naprosto jist správností svých zkoumání a označil krvavé skvrny na košily nalezené za latrínou jako stopy krve lidské, James F. Babcock, profesor New Yorkské univerzity a analytický chemik z Massachusettské farmaceutické univerzity v Bostonu, to rezolutně vyvrátil, a označil Chaseovu metodu za chybnou. Nebylo možno dokázat ani to, že zde košili skutečně odhodil právě obžalovaný. Obhájci dokonce nadnesli možnost, že ji na toto místo podstrčila sama světkyně Mary Johnsonová. Navíc namítali, že při útoku sekerou musel být pachatel zasažen mohutnými cákanci krve v mnohem větším množství. Přesto bylo ostatní Wagnerovo oblečení čisté. Žalobci kontrovali tím, že muž měl v den vražd na sobě rybářské kalhoty impregnované tukem proti vsakování vody a gumové galoše. Mohl z nich tedy krev bez obtíží smít v kamenné studni přímo na ostrově. Vyšlo rovněž najevo, že výdaje, které měl Wagner následujícího dne v Bostonu, tedy holič a nové šaty, jej vyšly na necelých 15 dolarů a jedny staré hodinky, tedy s chodou okolností právě takovou částku, která byla odcizena v Červeném domě. Mezi zbylými drobnými, které se našly v jeho kapse, ležel malý knoflíček, který prý ve své peněžence nosila pro štěstí Karen Christensenová. Když na svědeckou lavici předstoupila Maren Hontvetová, bylo to podruhé od oné tragické události, kdy stanula proti údajnému vrahovi své sestry a švagrové. Nemohla jej však s jistotou identifikovat. Jak zdůraznil obhájce Taply, že na zahlédla útočníka jen na okamžik zezadu či z boku, když jej sledovala oknem z ložnice. Ona sama k tomu dodala, že muž, kterého viděla oné noci, byl vysoký a urostlý a měl na hlavě klobouk se širokou krempou, nebylo mu tedy vidět do tváře. Anetin výkřik Luizy ji však zcela přesvědčil o tom, že útočníkem je skutečně Louis Wagner. Po devíti dnech procesu a 55 minutách dohadování poroty byl Louis Wagner shledán vinným ve všech bodech obžaloby a odsouzen k trestu smrti. Během následujícího týdne dal najevo svou zručnost i důvtip, když se mu podařilo z přísně střežené věznice za pomoci několika dalších vězňů uprchnout. Ještě téhož dne byl ale znovu dopaden v New Hampshire. Nadále trval na svém, že je nevinen a nyní už se nezdráhal přejít od nenápadných náznaků k přímému označování skutečného pachatele. Každý, kdo mu byl ochoten naslouchat, se tak dozvěděl, že své příbuzné ve skutečnosti zavraždila Maren. Proto se rodina tak vehementně snažila schodit vinu na někoho jiného, a Louis Wagner se stal vhodným obětním beránkem. Byla to ostatně jediná další osoba na ostrově, která jako zázrakem přečkala toto vražedné šílenství ve zdraví. Že by měla zkrátka jen takové štěstí? Wagner rozvíjel tuto svoji myšlenku dál. Dle jeho názoru stál zavším John Hontvet, který se s manželkou na vraždách smluvil. Důvod byl prostý – Obě švagrové představovali až příliš velkou zátěž pro rodinný rozpočet a pro rybáře tak bylo snaží se jich zbavit. Není divu, že mnoho posluchačů těmto konspiračním teoriím uvěřilo. Wagner měl na jejich zpřádání ostatně dostatek času. Celé tři roky, které strávil za mřížemi Tomastonské věznice, kde čekal na vykonání rozsudku. Ačkoliv se tedy během této doby ozvalo nesčetně žádostí o jeho omilostnění, muž byl 25. června roku 1875 vyveden na dvůr státní věznice, kde oprátka ukončila jeho život. Dopady zkázy, kterou po sobě na ostrově Smatinous zanechal, však nemohl zmírnit žádný trest. Zatímco manželé Hontvetovi nedokázali již dále se setrvávat v blízkosti svého někdejšího domu a přestěhovali se do Portsmasu, pro zlomeného Evena Christensena byla představa opustit trvalé místo, kde strávil se svou milovanou ženou tolik krásných chvil přes příliš bolestná. Nechal se proto zaměstnat jako tesař na ostrově Appledore. Byly to ovšem truchlivé týdny jak napsala ve svém článku věnovaném této tragédii spisovatelka Sília Textrová, tento kdysi krásný, urostlý, plavovlasý nor, učiněný obraz mužnosti, se náhle proměnil v bledý, hubený, nemocný stín. Unaveně se šoural chodbami jako starý muž a nikdy sám od sebe nepromluvil, pokud nebyl osloven. Mít ono místo, kde navždy ztratil své štěstí, neustále na dohled, se tedy ukázalo být nesnesitelným. Koncem léta proto odcestoval do Norska a nikdy se již do států nevrátil. Pochybnosti ohledně viny Luise Wagnera však mezi některými obyvateli Nové Anglie přetrvávaly a hlasy hovořící o justičním omylu se začaly znovu ozývat, když se rok po jeho popravě objevila v tisku zpráva, že se skutečný viník masakru na ostrově Smatinous ke svým činům doznal. Neměl to být nikdo jiný než jediná přeživší světkyně Maren Hontvetová, jež nedokázala nechat na smrtelné posteli toto tajemství neodhaleno. Edmund Pearson, autor knihy Vražda na Smatinous, pátral po původu této historky celá léta. Dospěl však k závěru, že šlo o pouhou mystifikaci, za níž stála skupina odpůrců trestu smrti. Maren by rozhodně nebyla při své tělesné konstituci schopna zasadit švagrové tak devastující rány. Zřejmě by si také zbytečně nepřidělávala práci přesunem těl. Jak se shodli soudní odborníci, tento zločin byl dílem člověka fyzicky velmi zdatného a odolného, Nikoli vštíhlé, subtilní ženy. Nejpádnějším důkazem ve prospěch paní Hontvetové ovšem je, že v době vydání tohoto článku se těšila pevnému zdraví. Zemřela až roku 1887. K znání na smrtelné posteli tedy o jedenáct let dříve mohlo dojít jen stěží. Původní článek byl ostatně následujícího dne v tisku dementován. Což ovšem nezabránilo spisovatelce Anitě Šrývové použít tento atraktivní námět pro svůj román Tíha vody a postavit jej právě na smyšleném přiznání Maren Hontvetové. Spekulovalo se rovněž o možnosti třetího vraha, osamělého mořského vlka, který na ostrově Smatinous zakotvil té noci náhodou. Jak by se ale zcela neznámý člověk mohl dozvědět, že právě té noci zde tři ženy výjimečně osaměly? Důvodem, proč byla Wagnerova vina tak často spochybňována, byl argument, že naposledy byl napevněně spatřen kolem osmé. Útok proběhl v jednu hodinu ráno a po šesté byl znovu viděn v oblasti Newcastle. Vezmeme-li v úvahu čas, který strávil na ostrově, neměl na uskutečnění těchto dvou riskantních cest, které činily dohromady zhruba 30 kilometrů více než 4 až 5 hodin. Větší část veřejnosti byla tehdy přesvědčena, že takový výkon není v lidských silách. Pravdou ovšem bylo, že pro zkušeného rybáře, který tyto vody dobře znal, nebyla taková trasa za příznivých podmínek až tak náročná, jak by se mohlo zdát ačkoliv jen zoufalý člověk nebo učiněný blázen by s ohledem na možná nebezpečí riskoval takovou cestu sám o chladné jarní noci. V průběhu staletí přišly ve vodách obklopujících Mělčinové ostrovy o život stovky lidí. Víme však, že v noc vražd byl příliv, odliv i povětrnostní podmínky příznivé, že takový kousek nebyl pro Wagnera žádný problém, se rozhodl potvrdit stavitel lodí Greg Hopkins, který důkladně zkoumal parametry ukradeného Berkova člunu, vytvořil jeho přesnou repliku a zjistil, že je naprosto snadné veslovat v něm i rychlostí 5 km v hodině, obzvláště přejeli námořníku počasí a příliv. Podobných testů proběhlo ještě několik po každé ve stejném ročním období za odpovídajících povětrnostních podmínek a teploty. Výsledky všech těchto testů dokázaly, že odpovědí na otázku, zda mohl Wagner tuto cestu urazit v uvedeném čase i za březnové noci, zní jednoznačně ano. Zlomená sekera, s níž ukončil život jedné ze svých obětí, je dodnes součástí expozice Muzea Portsma s Ateniem, z jehož sbírek pochází také většina fotografií použitá v tomto videu. Moc mě těší, že jste si ho i tentokrát vyslechli až do konce. Děkuji vám za všechny vaše komentáře, lajky, sdílení a finanční podporu, která mi umožňuje pro vás i nadále tvořit. Momentálně už pracuji na dalším příběhu, o který jste si psali a budu se na vás u něj pochopitelně moc těšit příště.